Portářský sbor rozbil znovu po roce ve Valašské Bystřici svůj tábor, aby se stal ozdobou a hlavním průvodcem letošních portářských slavností. Tento ročník byl nazván ve stínu Slavkova, protože portáři před slavnou bitvou v roce 1805 dělali doprovod carským vojskům při jejich tažení východní Moravou. Záštitu nad třídenním festivalem historie, hudby a folkloru převzal Zlínský kraj. Já si myslím, že znamenají především tradici. A jak dobře víme, tak Zlínský kraj je protchnut tradici, takže podle mého názoru je dobře, že Zlínský kraj podporuje tuto akci a je to dobře, že se občané mohou setkat a že si mohou zaspomínat, co tady bylo před ty lety, před 200 lety. Pro Valašskou Bystřici jsou portářské slavnosti rozhodně událostí roku. Je to největší kulturní společenská akce naší obce. Přijíždí tady na ní nejvíc lidí z blízkého i z dalšího okolí, takže určitě významná událost pro obec. Bohatý program vyvrcholil v sobotu odpoledne. Po slavnostních fanfárách pozdravili účastníky čestní hosté. Pak pódium zaplnili folklorní soubory nejen z Valašska, ale také z Polska a sousedního slovenského Vavrišova, který je partnerskou obcí Valašské Bystřice. Portářské slavnosti čeká příští rok jubilejní 5. ročník. Ty ročníky mají ten program docela podobný zatím, i když se samozřejmě snažíme jednak přiblížovat jinou historickou událost z dějin portášů tady na východní Moravě, ale ten program je takový ustálený, nečekám žádnou zásadní změnu. Portářský soubor vznikl v roce 1638 a vydržel téměř 200 let do roku 1830, kdy byl rozpuštěn. Na jeho počest bylo v roce 2005 založeno občanské sdružení Valašský sbor portářský, který spolu s obcí slavnosti pořádá a snad udrží tuto tradici také po 200 letech.